Nazdar škodovkáři, po dlouhý době vás zdravím tady od Michala z dílny, takže to je úplně úžasný. Já vám ještě ukážu jednu věc a to je tady ta. To je čas, kdy tady jsme, zase už držíme nějaký ten super časek. Máme něco po půlnoci a ukážeme vám, co jsme udělali. Dneska se docela dařilo, práce odsejpala, trochu jsme si zatopili v kamnech, takže je tady dobrá nálada a je tady i docela teplo. Takže bezvadný. Vlastně Michal pracuje na škodovce každý víkend, takže postupy tam jsou. Byla sundaná přední náprava, pracuje se na spoustě věcí. Měl jsem danou nádrž, prostě chtěl bych udělat celý podvozek. A zároveň k tomu se i váže dnešní téma. Takže dnešní téma se bude týkat předních brzd. Vím, že už jsem si všechno ustrojili, takže já vám vlastně ukážu, jak to je hotový a dám k tomu nějaký popis. Já si myslím, že to bude jakoby vystihující a že asi i Miša bude spokojený, když to uvedu já, když zase ho jakoby neuvidíte. Vlastně už minulý víkend jsme začali s vlaštovkou. Když ji ukážu, tak vlastně je tady obroušená a je v barvě. Je nachystaná do auta, je sundaná. Vlaštovku provázely dva nátěry, nejen základovka, ale i vlastně gumoasfalt, který je z druhé strany. Takže to je tady. Pak se věnujeme dál přední nápravě, takže tady máme vlastně lícované šrouby a máme tady úchyty k tlumičům předním, ty ještě budou očistit a přední tlumiče. Přední tlumiče, ty vlastně budeme teprve schánět, takže kdybyste někdo mohl dát nějakou radu, že to tam dávat nebudem, fakt jako nezlobte se na mě, tohle ne. No, jako ono jak jsou přirezlí, jako oni jsou jako by takový docela i jako tvrdý, ale to fakt jako nechceme. Takže kdybyste měli někdo třeba, nevím, nějaký tip, nález, cokoliv, dejte vědět. Přední tlumiče, Škoda 120, budeme vybírat. Zadní tady vlastně máme, ty tady máme nový a jsou dobrý, takže ty vlastně tam na škodovku půjdou, na tu, kterou si Michal chce udělat jakoby do sportovní verze. Žádný tuning, žádný až takový jakoby závrat, ale sportovní verze. Takže to vlastně máme tlumiče, máme vlaštovku, pak se tady prohlížíme palubky, že vlastně kulatý budíky jsou taky fešáčci, tak tady vlastně máme otáčkoměr v kulatých budíkách, taky pěkný. No a vlastně ve finále tady můžete vidět knížku. V knížce je rozjetý témátko, já se vám přiznám, že jsem slabý škodovkář, tudíž jsem musel mít tuhle knížku, takže ještě jednou děkujeme majiteli, který nás určitě sleduje, knížka do dneška pracuje, bezvadný. A my jsme vlastně díky knížce si udělali repas předních brzdových třmenů, levýho i pravýho. No, takže vlastně, tady máme už, když předvedu brzdič řidičů, tak vlastně už máme hotové. To znamená, že jsme si očistili klec, hodili jsme to do černé barvy, protože stejně se zaprášejí od Feroda, tak zatím máme černou barvu. Trubičky nový, to je základ. Takže ty tady máme prasátka. Co jsme koupili nový, ono už toho moc sehnat novýho nejde. Takže vlastně máme tady to prasátko nový, nový odvzdušňovák, nový hadičky, který mě vlastně kopírují, jak auto zatáčí, takže to je dobrý základ. A věnovali jsme se i prasátkům, tudíž jsou vlastně nový pístky, gumičky, i tady taková, já vlastně bych jim teďka musel vyndat, ale tady vlastně takový ocelový kroužek, který vlastně mě jistí manžetu, která mě navazuje na váleček. Manžety jsme usadili pouze na mírný uložení brzdový kapaliny, protože tady ta manžeta je stavěná na brzdovou kapalinu, tudíž se nerozloží a chodí krásně. Ale když tam dám vazelinu, pozor na to, ta vazelina sice by zamezila korozi, ale ona naleptává gumu, která je stavěná na brzdovou kapalinu. Tudíž jsme to usadili takhle na čistáka, takže máme vlastně, doufám, že bude hezky vidět, nový pístek i tady. Jo, krásně to je vidět. Takže máme dva nový pístky, starý válečky, které byly v pořádku. Válečky, no, jo, válce, no. Tak jsme jenom mírně zalapovali, ale chodí krásně, protože vlastně
jakoby ten jeden válec je součást třmenu. Vím, že ještě třmen na 120 se dá koupit, ale vychází nějakých cca 18 stovek novej a vlastně díky repasu, kde vlastně teda klec stála, tady ta klec stála 400 pade plus nějaký ty pístky, takže nám to trošku vyskákalo, ale dostali jsme se pořád na poloviční cenu, než kupovat jakoby celý novej třmen. Takže vlastně máme jeden třmen po repásku a máme i druhý třmen po repásku. S tím, že tady byly klece v pořádku obě dvě, takže klidně to tohle projdí, jak se fandové kouknou, jak se Škodovka odsejpá, jak to jde. A věřím tomu, že až zabrzím, že si rozbijem aspoň minimálně hubu. No v plánu, co je v plánu dál? Máme i koupený už nový destičky, vím, že teda Škoda 120 má malinkatý destičky, ale písky jsou pěkný, že účinnost bude dobrá. Dál v plánu máme to, že se budou kupovat nový kotouče. Vím, že nechceme moc experimentovat, že bych třeba, nevím, řekl, koupím nějaký neznačkový kotouče, hlavně, že budou vrtaný. Spíš se budeme držet originálu, takže budeme schánět originál, nový kotouče, samozřejmě se vám ukážeme, takže uvidíte, takže to by nás lákalo. A co ještě dáváme v plánu? Trubky, jasný, hned to ukážu. Jo, tenhle had je větší část nových trubiček na Škodu 120, Škodu 105, Škodu 135, to bych tady mohl jmenovat dlouho, ale prostě mám tady i část nových trubek, chtěli bychom prostě udělat brzdy Sacrum Predum nový, s tím, že budeme teda kupovat i nový hlavní brzdový válec, což je dobrý základ na renovací Škodovky. Já si myslím, že akorát posilovač necháme původní, uvidíme, ale je to asi jedna z věcí u auta, který bude vytěžovaný víc sportovním účelům, než jakoby zásadním pro jízdní vlastnosti veterána, takže to je dobrý základ. Já si myslím, že jsem vyčerpal všechny možnosti, když by ještě to můžeš ukázat klidně fandům, jak jsme ošetřili nádrž, že vlastně jsi si očistil a je v gumu asfaltu, to je vlastně tady vzadu, je nachystaná do vozu, že skutečně vůz se rozebírá do, no je tam tmále, je to vidět, no vůz se rozebírá do dílů tak aby byl, vím, že to není jako žádná designovka, že bych dal pochromovat nádrž, že bych, já nevím, tam dával nějaký super leštěný díly, nám jde hlavně o spolehlivou funkci, takže doufám, že se vám videíčko bude líbit, že zase nám napíšete nějaký své rady, své komentáře, těšíme se na vás a že zase třeba touhle zimou se rozjedou zase nějaký škodovácký videa. A já si myslím, že jsem vyčerpal všechny možnosti, takže škodovkám zdar a mějte se všichni skvěle.